tempo ustojí, jo. Takže takhle. Tady rozhážem ty, počkej, to jsem nechtěl. Takhle. A už se to sem zbíhá, takže začínají Fashion Wars, takže všichni doleďte. Kdo se chcete na to podívat a účastnit se, pojedeme to klasickým stylem. S tím, že prosím vás jednu věc, kterou já jsem nezmínil na začátku, protože já jsem netušil a omlouvám se strašně všem. Ještě si to tady přehodím, ať prostě vám to můžu říct. Strašně se omlouvám všem teďka, že když začínali ty Fashion Wars, úplně ty Čechoslováky a Fashion Wars první, který vůbec byly v historii celého Guild Warsu v Čechách, tak já jsem netušil, že to bude mít takový ohlas, upřímně, já jsem nevěděl. Je to asi tak, jak když jsem dělal to video, když začínáte s klásama, který teďka bude mít pokračování a bude se týkat jakoby globálu, co můžete dělat po dosažení třeba 80. levelu, co vám hra nabízí a tak. Projdem si to, proklikáme, vysvětlíme si to a bude tam takový rozsáhlejší, který bude zase asi cca plus minus na tu stejnou dobu 40 minut, jak byl ten předchozí. Nečekal jsem tady u tohohle taky, že to bude mít 7000 zhlídnutí během tak krátké doby. Stejně tak tady u toho Fashion Wars vůbec jsem nečekal, že o to budete mít zájem, ale je to úplně skvělý, že jste se prostě o tohle jako založili, že došli, že se nestydějí ani prostě ženský dojít, ukázat, co na sobě má jakoby v rámci toho, co si vymysleli. Takže si myslím, že je to perfektní. A to jsem zapomněl říct, abych navázal, že vždycky pod ty videa, co jsou na YouTube, tak tam to hodnoťte. Jo, prostě pustí se Fashion Wars, vyhodnoťte ty buildy, co tam vidíte, který se vám líbí, jo, s tím nickem, a pak pod to přímo do těch komentů pište, mně se líbí, nebo prostě hlasuju pro nick, prostě tady ten. Já to pak celý projdu, jo, třeba dáme si měsíc od teďka, měsíc u těch YouTube videí si dáme od teďka a budu sčítat hlasy a pak vyhlásíme jakoby krále daných Fashion Warsů a ty králové pak vlastně chci sečíst a vlastně třeba po každých 10 Fashion Wars si je vždycky pokusím, pokud možno je nějak kontaktovat, nějak se s nima dovolím, což by nemuselo být těžký, a udělali bychom další Fashion Wars, kde můžou přijít buď s tím, co měli, nebo něčím novým. A zase, budeme to hodnotit mezi sebou, bude to live hodnocený, ne teďka jenom mnou, jakoby v uvozovkách, ale bude to hodnocení s váma, což znamená, že řeknu hodnoťte od 1 do 10 teď a bude se to počítat. Takže jsem zvědavej, tohle by mohlo být zajímavý, mohlo by to hodně lidí bavit. A u Kaliho si pustíme, strašně se mi líbí, já teda nemusím jako některé ty věci, jako co některý lidi, ale hrozně se mi líbí město a ještě se mi líbí Kurňa. Ne. Že ona se jmenuje ta slovenská raperka. Pomožte mi. Sima. No, počkej, doufám, že je slovenská. Nevolej mi, to je totální song, to je jediný rapper, který si tohle může dovolit rozjet tady ten latina. Vidíš mě na mapě, červený Commander Draku. Dáme si start za nějakých 50 minut, tak ať stihnete doběhnout, boys. Tohle je superovej song a jediný, kdo to může, ženský mají na to jako hlas. A zrovna Sima taky do tohohle sedí, ale strašně dobré je Kali. Tak jako ten má úplně do toho úplně bombově jede. Tak čekáme, boys. Jinak kamera je teďka jiná, ona je to původní kamera, ale ona se na tom rozlišení, jaký jsem je, díky tomu, že se to scrolluje, tak zkazila. Každopádně lidi, teďka internet, který jsem si zařídil přes jednoho borce, fakt frajer, fakt strašně příjemný, úplně jsem nečekal, že tady ta, jakoby, řekněme, společnost má takhle společně jako, ne společenský, ale jako strašně fajn lidi, tak jsem se domluvil s nima, úplně perfektně vyšli vstříc, budu mít úplně brutálně nabouchaný internet ze super cenu, tak se na to úplně těším, kámo. Bude, fakt to budu vysílat, doufám, že to pak switchnu a bude to všecko, ještě budu se zařídit možná kameru, i když takhle to vypadá celkem fajn. A myslím si, já vždycky se, vím, že to vypadá divně, ale já nemůžu mít kameru takhle před sebou, protože mě to snímá z úhlu a v podstatě stejně by se z toho nic neměl, že ji mám do boku, takže sorry, že se dívám před sebe, ale jak mám tady obrazovky, tak jakoby kameru mám tak, já chci mluvit fakt na vás, takže jako sem tam se podívám tak, jestli třeba sem do něčeho neťuknu. Každopádně si myslím, že to jako bude hodně dobrý a ten internet bude perfektní, kámo.
Kolik vás tady je? 1, 2, 3. Tak zatím stavte, stavte, stavte. Určitě, inuju. Nemusíš vůbec na Twitchi. Jo, já už to chápu, jakože nemáš ten, abys mohl psát do toho. Já to tam mám daný, protože mě strašně chodilo teďka jako spamu, ty vago, jako nakup si followy, lidi z jiných těch, co tahali na sebe. Jako já proto nic nemám, víš co, ale nevím. Nikdy je to jako takový divný, no. Takže jako boj. Je to jak kdy, no. Tak už se těšíme na upgrade, jo, a bude to super, protože teoreticky bych měl vysílat ještě na větším uploadu a bylo by to úplně peckový, ty bylo, myslíme, mrtě jsme naplnili tady tu sklínku vlevo dole, protože úplně extrémně, ta sklínka je fakt, ty jo, plnější a plnější, v podstatě už se i jakoby zvětšil ten objem, co tam byl v začátku, tam bylo pár toho. Je to fakt úplně skvělý, 18 lidí, ty bro, tak jsem zvědavej, kdo všechno dorazí na tady ty Fashion Wars. A pak samozřejmě můžete teďka, já asi odstartuju ještě půl, než budem končit, jako až, nebo spíš až skončíme s Fashion Wars, tak ještě bude půl, ještě dám tomu chvilku, já jsem říkal, že do čtvrt, takže ještě mám čas. A odstartuju půl, kde můžete hlasovat a budete hlasovat jakoby pro build, který byste chtěli teďka ještě vidět, jenom v takovým v krátkým sletu. A v tom vlastně si projdeme kompletně build, jenom nebude to takový rozsáhlej guide, jako dělám vždycky, ale bude to takový rychlejší, řekněme, guide, kde uvidíte build, který třeba na daný kláse hraju. A vlastně na nich, na základě, sorry, já teďka ještě něco tady řeším, a na základě toho vlastně ten build tady odprezentuju v takový zkrácený verzi, třeba 10-15 minut, abyste věděli, co tam mám, proč to tam mám, jak to s tím funguje a tak. Samozřejmě buildy, které já jedu, nejedu moc v Openu, takže na Open, kdybyste si požádali o build, tak nevím, teda jestli bych byl schopný něco vám poskytnout. Tak, každopádně, všem teďka, co mě sledujete, dávám tuhletou chvíli lojalitu a dávám vám všem 5000 loyalty points. Máte to tam a teďka ještě dáme půl. Odstartujeme půl. Tak, a je to build, dáme tam bar. NG. Já tam vypíšu rovnou všech ty klasy, co mám. Samozřejmě u těch buildů, který už jsem dávno prezentoval, ty nebudu prezentovat tady, protože už jsou na YouTube, ale udělám třeba plácnu. Protože skrt, že jsem musí dával, tak by byl třeba Reaper, nebo by byl potažmo Core Necro. Ještě co tam mám za klasy. Co tam mám ještě dál? Ještě mám jednu klas. A co mám ještě?
Tak. Tak, teď se přidal půl, můžete začít hlasovat. Teď by vám tam měl skočit, takže můžete hlasovat na tom půlu, jsem ho dopsal. Jinak dáme tam další písničku, dám tam taky Kaliho, protože jsem dostal docela chuť na tu slovenštinu. Taky velice dobrá, tak Special Beast to je jistota vždycky. Je tady i Frost, tady i Moloch. Tak co máte nachystaný vzhledy všichni? Máme tady zas 8 lidí, minule tady byl ještě víc lidí, teď je to tady furt lepší a lepší. Tak ještě 3 minuty do startu, takže ještě obepište lidi v guildě, kdo se chtějí přidat na Fashion Wars. Osmnáct lidí live, parádí. Stačí vykřičník Engi, když napíšete. Nemusíte napsat Vote, ale napíšete jenom vykřičník Engi, vykřičník VAR, tak jak je to tam vypsaný v tom poolu. Tak. No už to tam mám, ten Vote. Ne, sorry, měl zpravdu, je to Vote NG, jo, sorry. Vykřičník Vote Guard, omlouvám se. Takže musí tam být to Vote, promiň, já jsem tě diskriminoval. Disinformoval. Vykřičník Vote Guard tam musí být, se dívám, pro ten příklad. Sledujem to mesto, idem 20, aj keď najradšej by som dal 200, preletel ho bez slov, na to tiché miesto. Tak Thief Angie zatím soutěžejí. Sledujem to všetko, klidu diskriminaci neřeším. Pijete něco, lidi, a by the way, když takhle jsme tady už takový sestavice, takový komornější náladě, máme tady Froze, tak co děláte vůbec za práci takhle? My to, já jako, jestli o tom nemůžete mluvit nebo nechcete, pohoda, ale mě by zajímalo třeba, co děláte jako za práci. Jako nemyslím tím, že třeba ve 4 na 12 tady jste, jako každý může být, můžete dělat 12, máte zítra volně, se to je každýho věc. Ale zajímalo by mě třeba, co, čím se živíte, co děláte za práci. UX designer. Jo, ale u tebe zrovna Frozy to vím, to jsme řešili. Borci, koupil jsem si, nedělám tomu reklamu, ale musím vám to ukázat. Nejsou to asi nejtopovější sluchátka na trhu, ale překvapili mě jako prase. Jo, teďka doufám, že se mi nikdo nevozve z té firmy pak, že tomu děláme reklamu. Ale to je jedno, fuck up. Nedělám tomu reklamu, jako jenom chci fakt vyzvihnout, protože někdo mě psal, jakože jaký mám sluchátka na hlavě a začal jsem přemýšlet, jakože bych začal dělat guidy i jakoby na nějaký džír. Tím, že ne, jakože si nechám zaplatit na to, ale jako taky fakt věci, co si může normální běžný uživatel dovolit, ne plácnu Apple za 5 táců, ale prostě sluchátka kvalitní, poměr cena výkon. A koupil jsem si tady ty sluchátka, měl jsem předtím QTčka, které byly super, teď to je 500. A koupil jsem si tady ty, já vám to dám do Real Talku, koupil jsem si tady tyhle ty Hivy, nice boy. Jsou to bezdrátovky, čistě wireless, takže jsou to jenom pecky, které máte v krabičce. Krabička perfektní, odolná, už mi to droplo ze schodu a furt to hraje, takže paráda. Nabíjí si to celkem v pohodě, abyste viděli, že neukazuje jenom krabičku, tak je mám vlastně tady. Teď je mám na nabíjedě, jo, Hivy. Tohle to vypadá vevnitř. To je super sluchátka, kámo, když to vytasíš. Prostě jak totální Matrix, kámo, jo, takový nádherný typ. Překně to sedí do uší. Hrajou úplně neskutečně, kámo. Neskutečný zvuk. Perfektní párování, není to vůbec složitý na mobilu, perfekt peckovní sluchátka, ty vole. Jako fakt, nevím jako kdo co používá, tady třeba co mám na sobě, tady tyhle sluchátka, to jsou Konecty, Batly, který prostě já tu značku strašně mám rád, Konecty, protože to strašně dobře jede, veškerý jit, co mám od Konectu, já mám vlastně od Konectu i klávesu, takže úplně perfektní, jediný teda co mám, to jsem, já to teďka ukazuju všechno, když už jsem to začal, protože to jsou věci, které se mě hodně ptáte a mě přijde jako do Anteho Question zdávat, jako co používám za značky, možná to tam dám, pak to víc rozeberu, pak používám vlastně Yankee, což je 12 tlačítková myš ze závažíma s 4 nastavením DPI. Má to v podstatě tlačítka jedno, druhý, třetí přídavný tady vpravo, který používám v Guild Warsech pro Dodge, je to super, tady v těchto MMORPGčkách, já mám to trošku blíže, to vidíte.
tady vlastně tímhle vycvakáváte závaží, takže ta myš může být těžší, lehčí podle toho, jakou máte sílu v ruce. Já mám docela jako velkou ruku, když se podíváš, takže jako mě v té ruce vypadá docela srandovně jako malá, ale perfektně se s ní hraje. A vlastně má to pak tlačítka takhle po stranách. Má to tady vlastně, jo, já to ukazuju blbě, má to, počkat, musím synchronizovat ruce, jedno druhý tlačítko tady, pak to má tlačítka vlastně tady, jo, takže perfektní, plus tlačítko v boku, takže 9 tlačítko, doufám, že jsem řekl blbě 12, myslím, že abych to, 9 tlačítková je tato, jo, 9, 12 jsem si teďka objednal, jo. Takže jako to nevím, na čem hrajete vy, zajímalo mě třeba, co máte vy za G-Reco, jestli to můžete posílat nebo ne, a vrhneme se na ty Fashion Wars, jo, je nás tady docela dost. OK lidi, takže znáte pravidla do kruhu a jedem. Začíná se u mě, kruh bude vlastně pokračovat naproti, takže se postavte nějak do kruhu ode mě a začneme. Pustím si k tomu nějakou dobrou music. 22 lidí live, zdar všichni, jsem strašně rád, že tady jste. Všechno, v čem jsou peníze. No, takže děláš nějakého dealera, kam pašuješ tatarku nebo kečup? Pustíme si ještě něco dobrýho, ale nevím co lidi, ještě by to chtělo nějakou jako fakt takovou klasiku. Československou klasiku nějakou. Ale co bychom si pustili k tomu? Lidi, víte, co si pustíme? Tohle je song pro Froze. Kámo, vždycky jsem si říkal, že Froze by si měl změnit nick. Prodávám ty černý sračky Frozovi. Myslíš, kafe vydrží 12 hodin? To si pustíme pravý český big beat. Ještě je tady hoube z CZ, potkani, raťáci. Vidíte, třeba tady, teď jsem dával topic. Jo, já vím, že tady ta gilda je, ty potkani tady existují, ta gilda. A psal jsem právě proto, že do toho topiku v těch různých facebookových skupinách máte napsat fakt i tyhle ty gildy, ať to tam je prostě fakt natopovaný. OK, jsme v grupě, takže postavíme se, já se budu hodnotit na závěr. Váma samozřejmě, je to úplně nová klasa, že ji teďka nechci ukazovat. Půjdu z levý strany, takže všichni stůjte, prosím, nikdo nelezte do toho screenu, aby vždycky bylo vidět takhle vždycky jenom ta postavička, já ti můžu obcházet. Já ji sám ohodnotím a ještě jednou připomínám, až tohle video vyjde na YouTube, tak přímo pod ten YouTube pište, pro koho hlasujete, protože až bude 10 Fashion Wars, 10 dílů, tak vyhodnotíme vítěze těch dílů a pak ty si pozvu sem a budete je hodnotit vy naživo. Jasný? Vy je budete hodnotit, ne já, ale vy je mezi sebou budete hodnotit a získáme tam vlastně tak krále a ten taky dostane nějaký reward, ať to má prostě nějaký hype. A ještě před začátkem, ještě jednou zopakuju, do čtvrtice všeho dobrýho, bude probíhat legendární giveaway o legendární webky. Samozřejmě podmínky jsou jednoduché, musíte mě followovat na Twitchi, musíte mě followovat na YouTube, musíte mě sledovat na Facebooku. A podmínka pro start toho giveaway, samozřejmě bude to ohlášení dopředu, že ten giveaway je, aby na tom oficiálním giveawayovým streamu bylo 50 lidí, což si myslím, že nebude absolutně problém, jsme měli rekord 38, myslím teďka, takže 12 lidí by nemělo být vůbec problém a myslím si, že je to docela dost velký hype dostat jenom za to, že sledujete a můžete mít tlak v 50 lidech, to je 1:50, že můžete získat jako legendární webku zadarmo. A je tam vlastně poctivý rol, takže si myslím, že je to dobrý, neříkám, třeba budu dokonce dvě ty webky, musím se domluvit ještě s tím člověkem, s kterým se na tom domlouváme, jak se to poskládá a tak. Takže jsem za to i rád a myslím si, že by to mohlo být hodně velký plus pro vás, pro všechny. A ještě tady máme dalšího člena Fashion Wars. A dalšího člena Fashion Wars, takže všechny tady do řady, do kolečka se postavte, všechny budu hodnotit. Money, money. Kdo to dal? Prosné. Vám závidím sehnat myš více tlačítkou pro leváka je umění. Michel, tak nesmíš hrát na levý. Takže to bylo teďka škaredý. OK lidi, přepíně máme do live screenu a jdem na to, ať to nezdržu. Děkuju všem, co jsou tady, je tady 22 lidí, takže všechno jsem řekl, všechno víte. Teď už zbývá jenom sdílení, followování, domluvit se s lidmi, aby tady fakt bylo 50 lidí a máte šanci získat legendární webky. Což je epic jako prase. Takže jdem na to. OK, začínám po levé straně. Vyhovada. Takže máme tady taletu, což je Vex. Vzhledem k tomu, že mám Norna, tak asi vidíte tu vejšku, kam přesně dosáhne.
OK, takže modrý oči, bohužel jako to strašně blbě vidím, ale vypadá to docela dobře, barevně za mě dobrý. Já mám strašně rád, když jako ladí věci, tam bílá, oči by mohla mohly být červený. Nejnižší hodnocení, co jsem myslím na Fashion Wars Dance, bylo 5 z 10, 10 je maximum. Tady tohle ten build, ještě by to chtěl dotáhnout, chybí mi, jakože nikdo ten back nemá rád, já jsem docela backovej, ale tady nějaký back je. Ještě by to chtělo trošičku doladit, dávám 8 z 10, není to úplně ještě dokonalý, ale je to velice pěkný. Je to female charakter, je to human, vypadá to dobře. Za mě dobrý, ještě když stouneš webky, prosím tě mě ukaž, jaký máš. Třeba to ještě změním. Tak. OK, s tou webek se nekoná, takže pokračujem, nevadí, asi možná nesleduje teďka, nebo tam jenom stojí, postává 20 lidí. Přečtu to, proč mi to nehraje. Už, jak ho nechají. OK, pokračujem do pravý strany, tady nám sedí na nějakém stolku Monolest.cz.sk, tady tenhle ten klučina, kdo to je, sakryš, počkej. Monolest.cz, ten nevím, jestli už byl nějakým, já myslím si, že to jméno je mi docela známý a bohužel nevidím ho celýho, musel by se borec postavit, aby stál, ale vypadá to sakra dobře, vypadá to, že je to určitě asi nějaký raiding G, to asi nebude jako nějaký ten. Chaosový rukavice, ty barvičky by trošku chtěli vyladit, za mě samozřejmě, říkám, nemůžete teďka brát, můžete to hodnotit i vy do chatu, takže můžete psát, jako tohle by to chtělo trochu jinak a tak, co tam chybí, budu za to rád, já vždycky to zkusím dočíst, chvilku se zastavit, aby to netrvalo za půl dne. Tak za mě jako dobrý, líbí se mi tam ten Ghostly Infusion skin, ale ještě by to chtělo trošku doladit barvy, trošku se mi tam bije ta žlutá, taková s oranžovou tady, kdyby to bylo víc do modro-bíla a nějaký trošku tlumenější žlutá, bylo by to za mě úplně skvělý. Nevidím bohužel back žádnej, nebo možná tohle je back, nevím, jestli to tak je, vypadá to docela dobře. Takže tak, budem pokračovat, takže za mě tady říkám taky 8 z 10 si myslím, že bych mohl dát. Pokračujeme doprava. Tady stojí Recon z Red Lions, perfektní prostě. Tohle to jsou skiny, které mám strašně rád, vypadá to úplně perfektně. Zeleně, jednoduše doplněný, nasvícení, dvě barvy, černá plus nějaká asi kovová nebo něco takového. Kápě, která u Tifa musí být. Ten back je úplně luxusní, lidi. Tohle to je jeden taky ze super kvalitních leather buildů, který se mi líbí, já mám něco podobného na Tifovi svojem. Vypadá to úplně super, jestli když napíšu sit, půjdu níž, nepůjdu níž s kamerou, sakra, škoda. Aby to bylo víc vidět, vypadá to úplně skvěle, je to vlastně War Beast, což je z War vs. World, pokud se nemailím, War Beast, doufám, že to říkám dobře. Možná se pletu, z čestek to je určitě. Takže za mě tady ten build 10-10. Líbí se mi i ta kosa, ta vypadá úplně suprově teda. Když tak lidi ještě můžete dávat rovnou jakoby s tou, vždycky ty webky ukažte, ať vidíte ten efekt, jak to vypadá, vypadá to skvěle, takže za mě tenhle byl 10 z 10, suprovej build a posunujeme se pomalu dál, co si o tom myslíte vy, super díky, úplně nádherná ta kosa. Tak, pokračujeme dál. Ty brdo, co tady projelo. OK, tady máme Rengara Silent Blade, neboli borce, který mi v podstatě zachránil život, když jsme roamili. Low budget, jsem chudý, vůbec to nevadí. Je to tak, já třeba jsem takový ten člověk, co má rád, když to shiny, prostě víš, co máš kolem sebe diskotéku, vole, lítá to kolem tebe, vypadáš, jak kdyby zvěštil ty vole všechno vědění ze světa z nějakého zasraného dubu. To mám nejradši, ale některý lidi mají rádi takový ty casual a low budget, jak tady psal zrovna Rengar a vypadá to taky dobře, budem to hodnotit normálně napřímo, když to takhle oběhnem, barevně docela pěkně srazený i s tím v rámci toho, tato webka, to je vlastně pokud se nemýlím, tak tato webka by měla být z části už Predátora, jestli se nemýlím, doufám, že to říkám dobře, nebo to je nějaký nový skin, vypadá úplně skvěle, vypadá to jako sniperka pravá. Pak to vypadá perfektně, barevně nevím, co bych dodal, líbí se mi, když má vlastně čár přes oko tu pásku. Myslím si, že na low budget byl velice dobrý a když to budem řadit do low budget buildu, tak bych tomu dal 9 z 10. Rozdělil bych ty buildy na low budget a tady ty high budget buildy, které jsou. Takže za mě fakt jako skvělý tohle. Ash Legion Longshot. Tak Ash Legion Longshot vypadá to úplně skvěle jako. Takže tak. Za mě jako velice kvalitní build, co si o tom myslí chat na ty low budget.
Tak o samu nejde k pleti, už kupuju kit, abych se zežužlil. Recon CZ, moc pěkný, krásná jednička. Ne, to je fajnový, našel jsem vás, Torin LG. Ok, pokračujeme dál, tady předpokládám, že bude Ranger podle toho vzhledu, jak tady stojí. Je to kuncík, takže podíváme se na něj. Vypadá to velice dobře, jako je jednoduchý build na Rangera, ale vypadá to fakt sakra dobře. Já mám rád, fakt jako říkám, něco má vždycky něco do sebe a je fakt, že ta aura, kterou jakoby nabízí ta klasa Soul Beastu po tom Mergi s Petem, tady ta zelená je úplně skvělá, lidi, skvělá. A vypadá to fakt krásně, plus ten vlastně legendární look, pokud se nemýlím, nevím, jak se ten look jmenuje teďka, ale vypadá super, je ten květinový. Bohužel ještě nejsou nějaký lepší looky, které by jakoby to doplnili trochu jakože celkově, ty looky nemyslím teďka u toho vzhledu. Na zádech má ještě, se dívám, nějaký další look. Vypadá suprově, takže jako za mě určitě je to Ranger, je to Ruby, já si myslím, že 8 z 10 za mě určitě tenhle byl. Byť prostě bych byl zaháklý proti Rangerům, tak nebudu hejtit tady Rangery. To určitě ne, je to velice, jako určitě práce, vypadá to velice dobře, možná dokonce si myslím, že tenhle člověk vypadá na nějakým Facebooku se možná zahlít úplně stejný vzhled, že vypadá strašně podobně, takže to fakt jako super vzhled. Tak, pokračujeme dál, tady k jednomu z mých oblíbených buildů. Díky kuncíku. Pokračujeme tady k Malkovi, Rohelec. Prostě lidi, co bych k tomu měl dodat, je to poskládaný build, který, pozor, jedna věc, kterou hromada lidí nevíte, že všichni si myslí, že tohle to je outfit, to není outfit, to je jenom helma a je to poskládaný, strašně se mi líbí tady ta touba, to vypadá úplně hrubě jako prase, to vypadá úplně zasraně dobře. A když si to oběhneme, prostě barvy nemusím ani asi říkat, jako barvy jsou slazený úplně neuvěřitelně, je to Chronomancer teda. Barvy srazený úplně legendárně, celkově ten vzhled perfektní, jo. Barvy, černý přechody, dvě kombinace zelených, které úplně, jestli se díváte, sedí krásně s tím. Tohle, pokud se nemýlím, jsou mirážovský shouldry, který dostanete za to, když do expíte miráž. Jo, perfektně, prostě dodělaný, dotahlý, prostě do úplné dokonalosti. A jako Chronomancer v zelený, to jsem málo kdy viděl, vypadá to fakt skvěle. Za mě opět 10 z 10, tohle vypadá úplně úžasně. Takže to je úplně luxus jako prase lidi, dneska to bude v klídečku, možná si tam dáme pauzičku, protože mi dochází drink. Ta helma vypadá úplně skvěle, nevadí jestli kámo tank nebo cokoliv, ale vypadá to fakt perfektně, za mě tohle je jeden, zase já nemůžu říkat úplně z nejlepších, protože ještě nebylo 10 Fashion Warsů, ale patří to mezi favority, aspoň z mojí stránky, tady tenhle ten vzhled, takže jako fakt velký klobouček, vypadá to fakt super. Skvělý, jako jo, včetně toho štítu, jako máš to fakt vylezený, bráko, super, krása. Ok, posuneme se, teďka nevím, jestli tady kluci Tongus a Houby stojí taky jako v řadě, takže pak když tak to projdu klikatě, tady jsme u Alfa Pepega CZSK, no co do toho říct, je to Spellbreaker a je to typický old school warrior, prostě perfektně zvolený barvy, no, webka úplně kurva dobrá, musím to říct takhle. Kámo, tyhle axiny, ty vole, perfekt. Stouni to ještě, já si tě obejdu. Ty bylo perfekt, jako. Lidi, tlumený barvy, který se spolu nebijou, kápě do toho, jo. Nevím, co to je za barvy, docela bych byl rád některý ty lidi, kteří pak budou na YouTube, nebo co jsou tam, kdybyste napsali sem tady ten a tady ten. Nemusíš backpack, viděl jsem ten backpack, vypadá to suprově, teďka chvilku nech webky sundaný. Perfektní, co já mám rád na tom, na Warriorovi, když ty Warrioři vypadají prostě jak z Gladiátora, chápeš to? Prostě zabiják, neboj se, který jde a dojde a řekne, tož jsou tu mrt a všichni jsou mrtví, jo. A tohle je dokonale dotáhlý barvy, jako takhle, takový barvy jsem ani nevěděl, že v téhle hře jsou a vypadá to úplně suprově. Na to, že je to kombinovaný s vínovou, tak ta vínová nevyčnívá, vypadá to skvěle, axinic, webka perfektně dolazená. Backpack měl červený, který k tomu perfektně ladil, takže za mě super. A zase, nesmí Fashion Wars to bude takový náročný, protože fakt tenhle build je 10 z 10, byť nesvítí. Není to low budget build, ty věci jsou drahý jako čert některý, byť vypadají jednoduše na sehnání, takže velice dobrý. Za mě se teda úplně fakt jako za Warriory jeden z nejkrásnějších buildů, co jsem viděl za další dobu. Takže pokračujem. Fakt super teda jako Alfo. Krásný build. Pokračujem. Tady je Houby vzadu, ale bohužel nevím, jestli Houby ho můžeme taky hodnotit. Ten se ptal teďka, co se bude dít, ale můžeme ho hodnotit určitě, protože všichni, co tady jsou, tak je hodnotíme.
Je to čistý outfit, ale poněvadž je vlastně tenhle outfit, myslím, že jeden z prvních, co dojdete, a je to jednoduchý, tenhle build, já tomu dávám 6 z 10, to není jako nejmín, nejmín jsem dal myslím 5, a nevím, jestli jsem to nakonec nevystřih, a protože to byl hrozný build, nebo hrozný zlet. Ale tenhle outfit má, musím říct, co si o tom myslíte vy, on má prostě něco do sebe, v jednoduchosti je krása, když se tomu dá nějaký webky, když se k tomu dá prostě nějaký solidní backpack a dal by se k tomu třeba GSko, nebo něco takového, byť je to teda elementalista, tak to má prostě něco do sebe, vypadáš jak normální generál z nějakých hvězdných válek, prostě za mě dobrý vzhled. Vojtěžka 14. Ty vole, asi tam přijdu s německým římanem, píše obe. Pak si to můžete pustit ze záznamu a určitě tady tenhle Fashion Wars bude na YouTube, jo. Pokračujeme doprava. Kde je tady? OK, tady máme Froze. Lidi, tak tohleto mě připomíná, jak se ten film jmenoval. Ale vypadá to zase úplně, ty vole, neuvěřitelně pěkně. Froze je podle mě asi účastník každého toho Fashion Wars, nebo minimálně dvou už. Pokaždý jde s nějakým vzhledem, který mě fakt úplně překvapí, že to fakt vypadá dobře. Vypadá to jak Říman, jako římský válečník, jako na zimu, jak oni měli na zimu ty buildy, jakoby svoje, nebo buildy, ten gear na zimu. Vypadá to úplně stejně a vypadá to fakt skvěle. Úplně luxusní, jo. Ten meč jako je taky namodralej, to asi bych nevolil, ale to, co tam, jako když je na zádech, tak to není ani tak poznat. Barevně, perfektně, ta výrazná červená, gladiátoří helma, super vzhled za mě. Jo, kápě je krásná, která to jakoby podráží celý, že to vypadá fakt dobře. Za mě 9 z 10, prostě je to suprový, suprovej build, 9 z 10 100%. 10 z 10, já nemám rád, když je vidět takhle ten chest, potažmo, když to je jakoby nakombený s tím, co by to jako víc agresivnější, ale jinak to vypadá suprově. Říkám, může se to lišit, jako vypadá to úžasně Froze, jo. Píš 10. Jo, a teďka to, já jsem si nemohl vzpomenout, přesně jak to píše Psalmfefu. Jak to píše Vojtěžka, hele, už stojím. Jak to píše psám film 300 bitva u Termopil, přesně takhle vypadá, úplně fakt jako epicky. Tak, pokračujeme doprava. Tady stojí náš komandr z naší gildy, co jsem nečekal, že ten se někdy něčeho takového zúčastní, obe. Pokud se nemýlím, tak tenhle ten vzhled je outfit, ale má to nějak něčím podražený, něco tam má daný navíc. Vypadá to prostě dobře, speciální účes, je to superovej build, nevím, co má za webky na sobě. Když to stoune, vypadá nějaký skeptr pěknej, teda skeptr, na nějakou mejsku s něčím, asi axka se dívám. Vypadá to dobře, říkám, ale outfity, upřímně, já nehodnotím, teď to nemyslím ve zlým, už to víte z předchozích dílů, já outfity nehodnotím vysokýma číslama. Za mě je tohle 8 z 10, u mě outfit nikdy nemůže dostat 10 z 10, protože to nejde, byť tady tohle se mi strašně líbí, jak je to ořezaný tou červenou barvou, jo, vypadá to fakt strašně dobře, jak je to ta kombinace ty jako démonský barvy, tak to fakt vypadá skvěle, ale více jak 8 prostě outfitům já nedávám, takže i tak je to max. Vole, čekám, až se manželka vykoupe. Tak už máš spolu, máš to ohodnocený. Tak, pokračujeme dál, tady stojí Tyrgan the Dark. Tady tenhle ten build jsem viděl na hromadu facebookových for, docela se mi dost líbil, vypadalo to strašně epicky, takový dobře dolazený barevně, tak si to obejdem. Líbí se mi přechody, jo, barevně, shouldry ladějí s webkou, což teda musí být těžký jako prase na slazení. Tyhle rukavice vypadají skvěle. Jsem chtěl říct, že má pod sebou kytku. A mně se teda líbí strašně moc, když má na sobě Necro, ten skin tý jakoby kóre v úvozovkách, co si mu vybíráte, když tvoříte postavu, axka taky, řetěz v ruce, super za mě, super zlet, jako asi první Reaper, co jsme tady měli a který vypadá fakt jako hrubě i barevně. Když by se i na tom Reaperovi proměnil, tak si dovedu představit, že to bude vypadat sakra dobře, no, dokonce i Skyscale k tomu má vyscalovanýho. Jako ten Skyscale je to podkop, přemýšlel jsem kolik, ale tohle je 10-10, úplně jasná volba lidi. Jo. Další favorit na tu top desítku. Vypadá to úplně skvěle. Jo. Kosa, jo, úplně perfektně, mně se strašně líbí, že on každý skin vám domění jakoby trošku ještě ten vzhled a tady to vypadá fakt suprově. Takže za mě 10-10, kámo. Tyrgan the Dark, vypadá to úplně luxusně. Klobouček.
Mně se líbí to, jo, to háro vypadá jako rebelsky dobře, i ty rohy, jako fakt to je dolazený pěkně. Je vidět, že si s tím člověk dobře vyhrál. OK, jdem tady doprava, je tady Tademite.cz. To je berserker, který má na hlavě tady tu kuklu luxusní. Je to v podstatě z Flame Legionu, je to z Citadel of Flame. Gear se dívám aspoň částečné. Ale má to něco do sebe. Na zádech to má hrubej ruksak, kámo, vypadá, kdyby šel na totální výlet. Vypadá to docela tak napůl roztomilé. Dávám tomu 8. Já osobně to nemyslím ve zlým, ale jako prostě ty Flame Legion věci jsou takový jednoduchý, protože tam nemusíš moc dolazovat barvy, byť tohle to vypadá velice dobře, ale 8 z 10, vypadá to fakt dobře. Nevidím teda úplně webky, když si to ještě obejdu trošku, ale ty webky jsou fakt krásný, má to taky jako vylazený nádherně i s tím baťohem, ne, canceluju to 9/10, 9/10, jo. Vypadá to velice dobře a budu dávat asi od příštího dílu i půlky, protože některý ty buildy si zaslouží minimálně ještě půlku. Každopádně. Tohle to 9 z 10, tahle ta helma je prostě, má něco do sebe, vypadá to komicky a vypadá to dobře, přesně tak, dobrá čapka. Psalm 15 píše, budu čumit, přijde Shiby na Fashion Wars, Shiby na Fashion Wars nikdy nepřijde, si myslím kam. To by musel být hec jako prase. Já si zasloužím ještě půlku. OK, rotujem ještě doprava, ale myslím si, že to je všechno. Myslím, že jsem prošel úplně všechny teďka, že jsem na nikoho nezapomněl. Na nikoho jsem nezapomněl, snad. Ještě je tady Torgis, ale ten nevím, jestli je současný nebo ne, ten jsem doběh teďka. Ale asi jo, počkat, stop. Nebo ne? Teďka nevím, jestli jo nebo ne, protože tady běhá. OK, takže se taky účastní chlapec. Ne, neúčastníš se, dobře. OK, nemám s tím problém, kámo. Dobrý, a teďka poslední věc. V hodnotě vy můj build. Dneska jsem to postavil, není to ještě vůbec dolazený barevně. Není to vůbec dolazený ještě nějakýma věcma, co já bych si asi představoval. Ale můžem to teďka rozjet, je to vlastně Necromancer. Trošku jsem si s ním vyhrál. Přepnu ještě webky. Teď mi úplně všechno zmizelo. V podstatě mám daný chaos webky na sobě. Snažil jsem se udělat takovýho fakt demonickýho jako skrdže do červená, ale výjimečně ne. Držet se zelenýho nebo nažloutýho casual stylu, který k tomu patří k té kláse. Ale udělat si jakoby build, který by trošku vypadal. Trošičku jako epicky. Bohužel nejsou vidět moje webky. Nevím proč. A hodnote to do chatu. Obešel ještě pro Římane. Německýho. A tak nestojí tu vysušená pleť. Ty varně jdu k očním dosám. Freaks for you. Ahoj, nějakým se tu hrajete. Hele, teďka jedem Fashion Wars, bro. Takže teďka jedem jakoby na big serveru, takže jsme všichni se všema. Jsme v doma v Lance Arche, jdem si tady Fashion Wars s superovou partou lidí, třetí díl, ty bro, což je úplně crazy, nečekal jsem se tak chytné a děkuju vám. A jinak jsme na Aurora Glade server, Psalm 10-10, no děkuju ti, Psalme. Říkám, ještě to chce trošku dotáhnout, ale myslím si, že se mi docela podařilo udělat to, já jsem na ty tetování nikdy u těch Nordnů nebyl, ještě tam určitě změním vlasy, ale myslím si, že co si o tom myslíte, myslím si, že to vypadá docela dobře. Počkej, tady píše tagy. Obejdu pro německého Římana. A Tyrk tady píše, málo bíle na luku, dle mě boty mi nesedí ke zbytku, jinak super, backpack, epic, infuze, cool, 90, super, děkuju ti moc, Tygy. Cením od hráče jako ty. Ahoj, já jsem gamer, zdravím tě ze svého domova, kde pro vás každý den točím další videa. Tady si dělat reklamu. Ještě si pustíme nějaký dobrý song lidi, než budeme ještě pokračovat, co si pustíme. Ještě si pustíme Ekyho. Jinak lidi, ještě vás chci pozvat oficiálně na jednu věc, která vyjde možná někdy během zítřka. Bude to další video z raidování s guildou ARMS v
kooperaci některých částí videa bude i z KTS, protože jsme hodněkrát běhali proti čtyřem nepřátelským tagům, například tagům High plus Nácl, k tomu proti nám byl na zeleným tagu Fire a ježíš, jak se jmenuje, Lace v kombinaci s různýma open tagama, takže jakoby byly hodně velký přesily, takže jsme museli taky vytáhnout dvou tagů s kombinací vlastně Arms plus KTS a chci vás pozvat vlastně na další sestřih, bude to třetí sestřih v podání, pokusím se, aby ten sestřih vyšel co nejvíc brzo, aby tam byla i dobrá hudba, takže doufám, že se to bude líbit. Trošku jsem ho přepálil, bude mít 15 minut, ale myslím si, že se tam hodně sakra hodně pobavíte a že se vám budou ty fighty líbit. Každopádně pustíme další song. Tak. Maximálně můžeš být počkat, a nestíhám, mal OK. Počkat, teď nestíhám vůbec chat. A bude, super, akorát mi tam nějak nesedí ty gatě, ne, že by vypadal špatně, ale ten text proti zbytku mi nějak nesedí. Freaks for you, Lance Arche pro všechny servery, píše Psalm. Psalm píše, maximálně můžeš být v jiné instanci. Tady might, nedával bych tam chaos webky, ale postavě parádní, hlavně ten obličej. Kamo, ten obličej, mě to napadlo, jakoby, když jsem to tvořil, protože já říkám, nemůžu mít všechno čáry, já mám jakoby, tři klasy, což víte všichni, že já hraju jako spela. Pak si to ještě ukážem, než se vrhneme na ty buildy, protože jsem si pojel, kdo to vyhrál. A říkal jsem si, že chci mít jakoby zastánce každý v uvozovkách klasy aktivní, co hrajou, co se mi líbí, což je vlastně Norn, Human a Char. Frost, co to máš za čestku? Nalinkuj to, please. Hele, čestka, ti ukážu, čestka, co je lightová, tak to je čestka z toho s Arach. Doufám, že to říkám dobře, dá se koupit tady u provianťáka vlastně, když se podíváš na mapu. Tak tady je provianťák u tohohle waypointu, někde tady v této lokaci, tady to vidíš Dungeon and Merchant. Tak tam koupíš tady ten armor za kurenci z Arahu, což je dunk, já jsem totiž dřív vydal mrky PvEčku, že jo. OK, pusť tam Kaliho, pustím. Oh hej, porada Fashion Wars, jasný, už třetí díl Mojiku. Protože už je po akci, už jsme se jakoby rozlezli do, řekněme, domovů, do postelí. Asterix mi, tak se ukaž bro a ohodnoť mého Němca. Frost, jasný, díky. OK, ještě došel Obe. Nejeho německým Římanovi a to nebudu hodnotit já, lidi, ale budete to hodnotit vy. V hodnotě tady tohohle německýho Římana, našeho komandra z Arnosu, jednoho z nejsuprovějších lidí, co jsem potkal za celou éru. Jsou tady suproví lidi všichni, ale tohle byl jeden z prvních. Takže celý chat hodnotí teďka Obeho, jo. Vy, co nejste jakoby přímo tady, tak si to ohodnoťte jakoby klidně do chatu, jenom takhle, jak to obíhám, ale myslím si, že tak je low budget, ale vypadá to jako fajné, lidi, jako není to vůbec špatný. Co si o tom myslíte? 11, Frozy, je 10, jo, měřítko, nedávej si už to kafe. Mě jediný, co obě u toho nesedí, vole, je ten zasranej blondětej, vole, Faust, to je prostě, kámo. To je mejska, tu koupíš v aukci, tuhle mejsku. Jo, jo, prosím, lidi, trošku couvněte, ať si to můžu obejít, jo. Couvněte vodně. No, nevypadá to být špatně. Jinak lidi, nezapomeňte, že Fashion Wars se pořádá jakoby aktivně docela teďka poslední dobou dost často. Takže můžete do dalšího Fashion Wars, který většinou je vždycky po každém Guild Warse, nebo i když ten Guild Wars je bez kamery, tak bývá vždycky, tak si nachystejte ty buildy. Já vždycky napíšu, bude Fashion War, nebude, vždycky přímo v tom topiku na mojem facebookovém profilu, rozšéruju to a pokud bude Fashion Wars, tak si nachystejte jakýkoliv další build, není to omezený, že můžeš dojít s jednou klasou, jako jenom jedenkrát. Fakt si nachystejte, co vás napadá, věřím tomu, že tady jsou hodně tvůrčí lidi. Každopádně, další hodnocení do chatu. Otázka, obě má velkou hlavu a ty máš normální, jak to? Je to o tom, že já si upravuju, hlavně když se podíváš, obě má udělanýho toho Norna, my ho máme stejně vysokýho, což je Maxka, ale obě má udělanýho toho mrtě nahromaděnýho borce, víš, takovou to vole korbu, tu vazbu, a ono to vypadá trošku jinak a jakoby ta hlava vůči tomu vypadá taky jinak, jo, takže to je ten rozdíl. Já mám daný naopak ten jakoby atletický styl, proto jsem tak hubenej a mám vlastně, když se ještě bavíme o tom vzhledu, tak tohle je tetování a přesto jsou jenom červený oči, což je prostě mě napadlo, říkám, že by to mohlo vypadat dobře, stejně tak by to mohlo vypadat teoreticky dobře i třeba s těma modrejma, jo, potažmo. Jo, nebo, jo, s modrejma taky nevypadá úplně špatně, nebo zelenýma, jo.
Takže to vypadá velice dobře. Každopádně ještě budu číst chat, Vojtěška. Kurva, to je Němec, obe. Psal, nevím proč, ale chtělo se mi smát, když jsem viděl ten první pohled, ale jinak dobrý. Je to, jeho ten Faust to bude. Kurva, to je Němec, Vojtěška, Vítlem. Flashlight 66, ta mate se mi k tomu nehodí. A mate se ti k tomu nehodí. No ne, modrá možná, kdyby to byla ta načervenala. Asterixky, já vím, Asterix mi, já víc vím. Frozy, ne, on má tu kartu na hlavu z toho žrádla tady na zemi. Jo, jinak lidi, ještě jsem zapomněl. Já jsem to chtěl, protože jsem teďka kupoval nějaký do gildy a dával jsem to tam, tak tady vám všem dávám za to, že jste se zúčastnili, aspoň takovou malou odměnu. Tak vám tady dávám banket. Takže si tady naberte, co potřebujete, a ještě vám tady dám takhle banner, takže si vemte tady guild banner, jsou to všechny bannery dohromady. Takže si ho tady vemte, nakrmte se. A děkuju vám strašně moc, že jste tady všichni byli. Každopádně já se podívám ještě na chat. Můžeme tady klidně ještě kecat, probírat něco. Prosím vás, jenom jediná věc, asi nebudu stíhat reagovat na Visp, nebo na Vispy a na chat tady ve hře, takže když tak to směřujte fakt do toho chatu tady na Twitchi. Je tady 22 lidí, což je strašně fajn, jsem strašně rád, že tady jste. A pište si samozřejmě nějaký songy, já se jdu podívat, kdo v tom voute vyhrál vlastně ten build.